French? English? I speak English. Takže... Kámo, proč tam tolik lidí honí se krám? Protože jsou lonely. Kámo, tak to je sad. Hej, děcko. Wow, someone finally didn't skip me. Tak... Dobrý den. Co? Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Ne. Mám tady tabuli? Víte, co řekl? Ne. Someone friendly. He didn't skip me. On potom viděl jeho ksicht. On Potom quit prostě. Someone friendly. Quit. Tak jako je to docela creepy, jak prostě tak... Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Mám tady tabuli? Mám tady fixy? Mám to i čím smazat. Usnul. Takže pojďme do toho. On usnul. On usnul. To něco. Počkej, on fakt usnul? Jo. Počkej, já si změním mikrofon a něco řeknu. Dívej. Hello. Dívej. Wake up. Počkej. Kde se to mění? Tady. Bruh. Hello. Bruh. Baba boy. Já bych mu pustil nějaký e-rape, ale já nemám žádný ten soundboard teďka. Ty, ale ono to stojí asi za to, že ho zbudit. Jo. Je dobrá, já nevím, jak to udělat. Já si někde musím změnit mikrofon a já nevím, kde se to V dělá. pohodě, on ještě bude dlouho spát. V pohodě. Ne, ale je to, jakože musím asi refreshnout, mám pocit. Počkej, kde se to... Kde by to mělo být, to je ono. Počkej, tak já si dám e-rape mikrofon, já si dám e-rape mic. Kámo, on prostě spinká. Týpek spinká. Fakt spí. Oh ne, to je gif. Ne, on už se zbudil. On už se zbudil. A jo, fakt. A jo, fakt. I'll let you sleep. Good night. Kámo, on je tak Asi běž dál. high. On je tak high, že on tady něco stranger was typing a potom zase usnul. To byl... Tak, dobrý den. To nevidím. Oh my gosh, what is he doing? Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste... Tak, Hello. dobrý den. Oh, you ready for the boy?
Já jsem na vás připraven. Oi, sir. You look like that Otázka je, comedian jestli from jste i vy 8 out of 10 Cats. připraveni na mě. We can't hear you, Mám tady tabuli, but you look very attractive. mám tady fixy, Okay? mám to i čím smazat. Draw a swastika. Takže pojďme do toho. Draw a perfect circle. Is that what you're doing? Perfect circle. Hello? No, don't skip. Já jsem na vás připraven. Otázka You ugly je, ass jestli jste i fuck, vy Grandpa. připraveni. Mám tady tabuli, Co řekla? mám tady fixy, Ona řekla you. Ugly, ugly ass grandpa. Ugly ass grandpa. já jsem na vás sorry. připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. What up, bro? Tak, dobrý den. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Mám to i čím smazat. Ale oni se usmáli ve stejnou chvíli. Přesně. Tak, A to bylo tak dobře načasované, jak se oba dva usmáli na sebe. já jsem na vás připraven. Tak byl úplně jako Otázka je, jestli jste i vy Hola. připraveni na mě. Hola. No, honey, fucking dalej. Mám to tady fixy, Boy. mám Já to i chtěla- čím smazat. Okay. Takže pojďme do toho. Mhm. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Mám tady tabuli, Ona ho skipla. Hello. takže pojďme do toho. Ne, to bude do lupu, to bude lupovat. Okay. Tak, dobrý den. Oh, sorry, I Já jsem can't na vás understand. připraven. Otázka je, jestli jste i vy Ne, on to připraveni na mě. Oh, Mám tady tabuli, mám tady fixy, mám to i čím smazat. Takže pojďme do toho. Baba. Pičo, ona tam tancuje, nebo co? Mám tady tabuli, mám tady fixy, mám to i čím smazat. Takže pojďme do toho. Tak, Neskipuj. dobrý den. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Ne, ona to nesmí. Mám tady tabuli, mám tady fixy, mám to i čím smazat. Připraveni na mě. Mám tady tabuli, mám tady fixy, mám to i čím smazat. Takže pojďme do toho. He's speaking Polish, maybe. He said tak. Co? Co? Speak. Speak. Tak, Speak. Fucking dobrý speak. den. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. So she speak. Mám tady tabuli, mám tady fixy, mám to i Jaký čím smazat. verzice? Ona řekla speak, ale co? Takže What does he say? pojďme do toho. Did you speak Polish? Say something in Polish. Oh. But he doesn't speak Polish. What the fuck? Dívej, ona se teď bude úplně stekat, že nemluví. Ahoj. Mám to i čím smazat. To je super. Takže pojďme do toho. Co Češi? To jsou Češi.
Čo? No. Čo robíš? Tak, Co robíš? dobrý den. Dobrý den. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. No absolútne vôbec Mám nie, to ty domů? černoch, či staroch. Mám to i čím smazat. Takový frajer. Takže pojďme do toho. What? What is this? Tak, dobrý den. Jack, what is that? Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Mám tady tabuli. Mám tady mixy. Mám to i čím smazat. Takže pojďme do toho. Já jsem na vás připraven. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Nice to meet you. Bora bloquear, Mám Diablo, tady bora. fixy. Aham. Mám to i čím smazat. Aha. Takže pojďme do toho. Tak, dobrý den. Já jsem na vás připraven. Yeah. Otázka je, jestli jste i vy připraveni na mě. Mám tady tabuli.